Něco mi říká, že se netrefe živlík. Tak to nejde střílet s tím těm blbcem, ale... Dobře, to schovej. Zabijeme Izraelec. Dámy a pánové, tamhle dám kempí na zahrádce. Toho jsem zabil já. O, co kempil na zahrádce. Je tu ten strašně ukecený Rus. Zase. Já nevím, já ho teď neposlouchám. Já jsem mu zablokoval voice chat. Ty P90 na mede. Jenom já nemám P90. Prostě. Jasně. Lidi, ty dveře zavírám, abych věděl, že sem lezou. Tady prý nikdo není. Zavíráme krám. Díky těm dírám, teďka oni vidí dovnitř. Oni prostříjeli díry do dveří, aby oni viděli na ně. Já ty dveře používám jako štít, či oni sem půjdou. Tak si je musím otevřít. Ne, oni ty dveře nejdřív musí rozstřílet. Ty jo, ze zadu. Co, že? No to ne. Ne. Jo, nějaký autus musím. Taky? Tebe taky? Dobrý, už není. Koukám. Přesně po něm ještě tři. Ahoj. Tak tady mám konečně P90. Nemám. Nic jsem si ji nepochoval. A už jsem ji zas neměl. Yes! Zabil jsem ukecanýho rusáka. To je pro mě podsta. Je tu někde někdo na mě? Někde byl mě. Yes! Dobrý! V pohodě. Víš co, měl jsem 4 životy, tak to mi nevadí, že jste zabil ještě za frajera, ale... Teď si tebe podám. Jo, ale mě zabijá káčka, kurda. Jolo, víš, jak se říká tomu, komu se kempí, kdo kempí ve vaně? Ne. Kempič ve vaně. Ano, tak, za kempy do vany. Haló? Ty myslíš, že tam někdo přijde? On měl prochodit. Jo, přišel tam ukecanej rusák. Já mu dal hlavu. Bože můj, to je tak úžasný pocit. Když ho zabil Jadzenk Silverovský. Já ho zabím. Ne, zabil. Optimus Maximus? Co to je za jméno? Myslím pořád zabíjí. Ten trapný moment, že mě zabil autist. Absols? Ježiš, to byl zas ten Izraelec, jo? Ukecanej Rus. Ty jo, jak... Tady je taky nějaký Rusák, ale mám tam samý normálně... Anglic. No. To je zase nějaký ukecanej Rusák, ale má to napsaný v latince. Má to napsaný anglicky. Zní jako Rus, má to napsaný anglicky. Ano, Rusák to dostal ode mě do hlavy. A to potěší. Nice. Ty vole. Ne, zase mě zabil Kyriazensk Silverovský. Proč mě zabíjíš, Silverovský? A on kempí tamhle, Silver... Ne, to je autismus maximus, super. To je bomba. Natáčíš to na to? Jo. Au. Ukecanej Rus. A to se vyplatí. Zajímavý moment zabije autista? Autista. Tam byl. Tady byl někde autista. Tady je! Izraelec.
Jej! Pokud byste lidi slyšeli nějaký divný zvuky, tak mám otevřený okno. To je z Baláče. Spíš bych řekl, že jdu. Tam. Jo, ale už jdu celkem náladě. To ty policajti asi. Zavřete se ty dveře. Zavřete ty dveře. Idiote. Yes, I eat. Kilian Silverovský. Už mě dlouho nezabil autista. Tak teď mi zabil zase Silverovský. Ne, Japonec? Kecanej Číňa. Rusák. On má bratata. To se mi nelíbí. Teda je pravda, že Afgancovi bych nikdy zbraň na ruky nedal, ještě k tomu bratata. To je moje smrt. A Silverovský. Ani nevíš, jak rád tě vidím. To nejde s pistolem. 95 no to. Autismus Maximus? Odkaď? Co? Z toho okna se nedá střílet? Prejda? Ne, ukacanej Rus má kudu. Říman taky. Říman? Autismus Maximus. Jo, autista. To je autista. Jo, autista. Autismus Maximus. Tak zařoval, kdyby to slyšel toho Rusák. Yes, ale tentokrát nezabili tou nožem mě. Je, ukecanej Rus to vyhrál. Hele, nova. Že mi ji pošleš.